Nazdar lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Leny a dneska se podíváme na rozšiřování Hellboyovského univerza. Vyšly nám tady dvě nové série, a to Lovec čarodějnic a Homer Johnson. Vydalo je tady Comic Centrum, scénář k obou napsal Mike Mignola. Když koukáte na ty obálky, tak si můžete všimnout tady toho červeného pruhu, kde je napsaný součást Hellboy univerza. Jo, to znamená, že se to odhrává ve stejném vesmíru jako Hellboy, nejslavnější Mignolova řada, stejně jako třeba UPVOčko, a rozšiřuje to lore toho obrovského Mignolova světa, který nosí ve své hlavě a z kterého tak jako furt doluje nový a nový příběhy. Budu tady dneska mluvit o obou těch sériích, protože mají hodně společného. V obou případech tady máme hrdiny nebo příběhy, které se odehrávají v minulosti. Jo, Hellboy a UPVOčko, tam ty linky jdou tak jako současně, detektivové bojují s nějakýma jako mytologickýma potvorama. Tady máme v prvním případě Sira Edwarda Greye, což je takový paranormální vyšetřovatel za dob viktoriánské Anglie, a potom Homera Johnsona, to je postava, kterou už můžete znát, objevil se jak v Hellboyovi, tak v UPVOčku, vlastně takový mstitel, inspirovaný palpovýma hrdinama, který bojoval proti grázlům ve 20., 30., 40. letech a potom proti nacistům. Vlastně obě ty knížky jsou pocty Mignolovým oblíbeným žánrům. V případě Lovce čarodějnic to jsou viktoriánský duchařský příběhy, v případě toho Homera to jsou ty palpovky. A já bych začal teda tím Lovcem, protože je starší. A tohle je sérka, od které jsem nic moc nečekal. Říkal jsem si, nějaký lovec čarodějnic, to bude asi stejný jako Baltimore. A strašně mě to nadchlo. Je to na jednu stranu hodně podobný Baltimoreovi, ale i hodně jiný. Prostě hlavním hrdinou je Sir Edward Grey, který pracuje pro královnu a likviduje jakýkoliv nadpřirozený šmejd, který se objeví v britském impériu. Takže zachránil královnu před čarodějkama a teďka ten příběh vlastně sleduje úplně základní šablonku. Byla nějaká expedice, která našla tajemný artefakt, tajemný kosti, jakýhosi záhadného stvoření, dotáhla je do Británie a postupně jednotliví členové začali umírat. No a ty kosti se někde ztratily, řádí tam monstrum a Sir Edward Grey ho musí najít a musí ho zastavit. To je celý, Mignola jako nepíše moc složitý zápletky, ale vůbec to nevadí. Rozjíždí se tady parádní detektivka, která má všechno, co od viktoriánských příběhů jako čekáte. Možná tam toho Mignola háže jako až moc, že tam jsou vlastně odkazy na, já nevím, klasický spisovatele té doby, takže začátek je třeba vystřižený z Edgara Allana Poe a jeho slavných vražd v ulici Morgue. Máme tam tajný společenství, které uctívají pohanský bohy. Máme tam ty temné londýnské uličky s prostitutkama, kde řádí Jack Rozparovač. Prostě je tam takhle všechno, ale strašně mu to tady funguje. Fakt jsem si to užíval a na rozdíl od Baltimora, který je takový hrozně atmosférický a kde Mignola často pracuje se stránkama, nebo Mignola s kreslířem, s Benem Stenbeckem, který vlastně kreslí i tohleto, tak tam jsou hodně stránky beze slov, kdy vidíme, jak hrdina třeba jenom jde do nějakého rozpadlého baráku, jak se kouká kolem, jak se na strom se dají vrány a vyvolává to ve vás takový pocit neklidu. Tohle to je naopak jeden z nejukecanějších Mignolů, fakt jako skoro na každé stránce má bubliny. Hrdina je detektiv, takže chodí od jedné postavy k druhé, sbírá informace, řeší svoje další postupy, pak nachází třeba nějaký médium, ale i když je to něco úplně jiného, tak to furt skvěle funguje. A ten viktoriánský Londýn je prostředí, který Mignolovi dokonale sedne. Jo, to už ukázal v tom Baltimorově, kde měl to prostředí první světové války, něco neotřelýho. Tady se vrací do prostředí, který je relativně profláklý, ale v té Stenbeckově kresbě ty uličky plný mlhy, a to je dokonalost. Takže tohle to je naprostá paráda. No a pak bych přešel na toho Homera a ten mě naopak dost zklamal. Protože to je podsta palpu a já jsem palpovky jako nikdy moc nečetl. A že jo, to jsou takový ty byly takový ty přepálený příběhy o mstitelích, o hrdinech, kteří bojovali proti, já nevím, opicím a šíleným čínským mágům a různým gangům. A vlastně stejně jako v případě toho Lovce čarodějnic, tak Mignola vzal všechny tyhle ty věci a narval je do jedné knížky. Jo, takže máme tam Homera Johnsona, který pracuje jako takový agent asi na volné noze a snaží se zachránit vědce, který ho unesli nácci. A ten vytvořil takový jakoby brnění, který dokáže lidi uškvařit elektřinou. Dal by se to označit jako takový jako prototyp Ironmanovy zbroje, že jo, akorát nelítá, jenom střílí elektrický paprsky. A je tam jakási tajemná látka, kterou chtějí právě nacisti dostat. No.
A celý se to komplikuje, to, co se jeví jako jednoduchá záchranná mise, kterých už má Hummer na kontě několik, tak se právě zamotá, protože je do toho zapletený takový jako čínský mák. A je to plný bizáru, jo? Na začátku se tam Hummer Johnson mydlí s opicí, pak tam přijde nácek, který má obrovskou kovovou ruku, pak tam přijde ten čínský mystik, který vyvolává hady. A je to zase mix těch palpovek, ale jak k tomuhle jako žánru nemám úplně vztah, tak mi to přišlo takový hrozně přepálený a hrozně jako často nelogický. Jo? Je to brak, je to záměrně brak, ale úplně to na mě nefungovalo a stejně, když tak jako vlastně pátrám v paměti, tak je to hodně podobný Hellboyovi Červu dobyvateli, jo, kde on šel do toho nacistického hradu, potkává se tam taky s duchem Hummera a že jo, mlátí se tam náckama s velkou opicí, tak tohle to je vlastně něco podobného, akorát je to celý zasazený v té době, nějakých těch 30. let, myslím, možná 40. A moc mě to nebralo, jako s čím jsem měl tady taky problém, je ta hlavní postava, ten Hummer Johnson, že je zase dělaný ve stylu těch starých hrdinů šestákových románů, takže nemá skoro žádnou jako civilní stránku, nemá skoro žádný charakter, je to prostě drsňák, který vždycky, když uvidí nácka, tak mu jde po krku a v každém sešitu nezapomene drsňácky utrousit, že je čas poznat neúprosnou spravedlnost Hummerova klepeta, což mě asi někdy už v půlce knížky lezlo na nervy. A nevím, jako tady z tohohle komiksu moc nadšenej nejsem. Jako když bych to srovnal s tím Lovcem čarodějnic, kterýho jsem si teďka hloupě odložil, tak ten Edward Grey je na tom na jednu stranu podobně, že je to detektiv, který je taky jako hrozně drsnej a dobrý, takže zvládne se postavit každé hrozbě, ale postupně odhalujeme něco z té jeho totožnosti. Zjistíme, odkud pochází, nachází tam nějaký spojence, s kterýma se mu budují vztahy. Prostě tahle ta postava mě zajímala. Ten Hummer Johnson je takovej jako nějakej. Upřímně mě jako Hummer Johnson nikdy ani moc nechytil v těch hlavních hellboyovských příbězích, kde jsem chápal tu snahu, že chtěl Mignola vzdát hold těm svým oblíbeným hrdinům a tam to jako jakž tak fungovalo, kdy třeba vzal ty nejistý agenty UPVOčka, kteří nevěděli, kde jsou, nevěděli, co se děje a do kontrastu s nima dal toho dokonalýho Hummera, třeba v tom příběhu s vykolejením toho nacistického vlaku, tak tam to šlo, ale na jako solovou knížku podle mě nemám takový vztah k tomu zdrojovému materiálu, jaký bych potřeboval. Neseděla mě tady moc i kresba Jasona Armstronga, který kreslí stylem podobným jako je UPVOčko, má takovou trošku hranatější kresbu a la Mignola a hodně se tady pracuje s coloringem, kdy ty stránky jsou podobně třeba jako Hellboy hladěný do nějakých odstínů a to je ten problém. Mně ta knížka právě přijde hodně blíž mysteriózním příběhům, kdyby se prohledávaly krypty, kdyby se lezlo do nějakých, já nevím, tajemných míst. Taková UPVOčkovská kresba mě tady k tomu nesedly a nedokázalo mě to úplně chytit. Takže to by byly tak jako moje názory tady na tyhle ty dvě knížky. Ještě bych si chtěl dostat k tomu proužku součást Hellboyova univerza. Protože pokud se bojíte si tyhle ty knížky koupit, protože nemáte načtený Hellboy a nemáte načtený UPVOčko, tak si myslím, že to vůbec ničemu nevadí. A obě dvě úplně v pohodě fungují samostatně a nemusíte na ně nic znát. Jediný, kdy se to projevuje, tak je to navázaný na ten Mignolovský lore, kdy v Hummerovi Johnsonovi je to vidět hlavně, tady se záporák snaží zmocnit té tajemné látky z toho brnění jménem Vril a jsou tam odkazy pak na ty jeho mytologie a proroctví a Hyperboreu, která pak jako graduje naplno v Hellboyovi. Tady ty náznaky jsou taky, že jo, ve viktoriánské Anglii má svý kořeny Ape Sapien, jsou tam náznaky třeba na Hyperboreu nebo na Dutozem, ale když to neznáte, tak to podle mě vůbec ničemu nevadí. Takže za sebe tohleto rozhodně doporučuju, pokud vás baví Baltimore, tak do tohohle běžte, je to o něco ukecanější, je to jiný, ale je to furt skvělý. Naopak tohle bylo na mě moc divný, moc přepálený a ten příběh mě nějak jako, ani příběh, ani ta postava Hummera mě moc nebavily, no. Takže tady ještě uvidím, jestli se to třeba zlepší dalším dílem, ale Hummerovo klepeto u mě moc nezabodovalo. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste koukali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!